Pěkný dobrý večer všem jménem ansamblu Lichtzwang. Je nám ctí, že můžeme zahájit festival setkávání nové hudby plus a moc děkujeme za pozvání na tento festival. Dnes uslyšíte tři skladby, a sice první skladba je od lotyšské skladatelky Santi Ratniece s názvem Vášky z roku 2009. Poté to bude skladba Marka Keperta Čí kroky opilují trsy chladných vůní nad vodami z roku 2006, která ale prodělala několik revizí a nejnovější vlastně z letošního roku pro tento koncert. A nakonec to bude skladba Pavla Zlámala Netřeba následovat Sněhulákovi myšlenky, taktéž z letošního roku 2020. Přeji příjemný poslech. Thank you.
Come on.